okamžiky krátce poté, co útočník začal střílet. Je pár minut před 15. hodinou, přijíždějí první policejní hlídky s dlouhými zbraněmi a balistickou ochranou vstupují dovnitř. Současně vyklízejí prostor. Policie poprvé informuje o nahlášené střelbě ve škole krátce po 15:45. Co se na náměstí Jana Palacha děje, informuje redaktor Dušan Šulc, který je zrovna na místě. Slyšel jsem těch výstřelů několik, byly velmi vzdálené. Znělo to jako když třeba padají popelnice větrem. Záchranná služba aktivuje traumaplán, tuší větší počet zraněných, i když ještě nezná podrobnosti. Na místo vyrazil inspektor, tři lékaři, šest posádek záchranářů. Že jde o střelbu na filozofické fakultě, potvrzují studenti i záběry z místa. Z budovy vybíhají s rukama nad hlavou. Vedení fakulty rozeslalo zaměstnancům krátce po začátku útoku zprávu. Vydržte na místech, nikam nechoďte. Pokud jste v kancelářích, zamkněte je a před dveře umístěte nábytek. Zasněte. Policie uzavírá široké okolí, vyzývá lidi, aby se chránili, opustili místo nebo se schovali v budovách. Někteří evakuovaní dostávají úkryt v budově Rudolfína. Minutu před 16. hodinou policie oznamuje, že střelec byl eliminován, i když ještě není jasné jak. Potvrzuje několik obětí a desítky zraněných, stejně jako ministr vnitra. Já bych chtěl především vyzvat občany, kteří se pohybují v centru Prahy, aby přesně respektovali pokyny, policie České republiky na místě. Střelec jako takový by měl být po smrti, na místě mají být mrtví i zranění. O konečném počtu v této chvíli nebudeme spekulovat. Pro policii České republiky je to maximální priorita. Věnují tomu maximální nasazení. Na místě jsou veškeré složky, všichni jsou tady přítomni. A znovu říkám, chtěl bych uklidnit veřejnost, bezprostřední nebezpečí jim teď nehrozí. Druhý střelec potvrzen nebyl a v této chvíli policie situaci řeší. Je vaše dcera v pořádku? Dozvěděla jsem se, že je teda zabarikádovaná v knihovně, kde dneska měla vlastně celý den brigádu s dalšími vyučujícími a že čekají, až policie je vysvobodí. Po 16:30 odpoledne přichází první upřesnění následků střelby. Na místě je podle záchranky 11 mrtvých, včetně útočníka, a přibližně 30 zraněných. Kde teda shodou okolností byla i moje dcera, takže jsem jí začal volat, aby si teda lehli na podlahu. Postupně přicházejí i očitá svědectví. Útočníka viděla uklízečka z filozofické fakulty, potkala se s ním na chodbě a utekla před ním do výtahu. On utíkal po chodbě a ten policajt za ním. A já říkám, proboha, co se tady děje? Najednou ho vidím a on na mě řval, pojďte sem. No a ten policajt na mě řval, utíkejte pryč. Před šestou vystupuje na tiskové konferenci ministr vnitra s policejním prezidentem. 14:59 jsme obdrželi první informaci o střelbě v budově Filozofické fakulty tady na Palachově náměstí a v 15:20 jsme obdrželi od zasahujících policistů informaci o tom, že na ochozu objektu této školy se nachází bezvládné tělo střelce. Ten zásah v tom velkém objektu stále probíhá. Probíhají tam pyrotechnické prohlídky. Podle policie ale nic nenasvědčuje tomu, že by střelec z Filozofické fakulty měl komplice. Milan Brunclík a Pavel Šetr, Česká televize.